3D animace, fotografie, webdesign, práce se zvukem, televizní kamerou a digitální střih, ale i klasická malba či sochařství. To vše naučí své studenty soukromá střední umělecká škola grafická v Jihlavě. Moderní, prakticky zaměřené studium bylo založeno již před 20 let, v roce 1993. Jihlavská střední škola a na ní navazující vyšší odborná škola grafická je jednou z největších uměleckých vzdělávacích institucí svého druhu v České republice. Právě teď se nacházíme v budově střední umělecké školy grafické a vyšší odborné školy grafické. Vyučují se zde 4 základní obory, to je multimédia, klasická umělecká tvorba, produktový design a grafický design. Takovýchto zajímavých budov máme v Jihlavě celkem 5. Střední umělecká škola grafická budova, vyšší odborné školy grafické, budova ateliéru, aula a plenérová chata na Vysoké. Právě plenérová chata, která stejně jako další budovy je v plném vlastnictví školy, je mezi studenty všech ročníků populární. Zdejší malířské a sochařské týdenní pobyty se těší velké oblibě. Je to dost atraktivní práce, protože člověk si zase zkusí jiný materiál, s čím je normálně zvyklý. A je to řemeslo. Člověk si to vážně málo kde zkusí. Pro řadu studentů je to zážitek, možnost si materiál osahat a tvořit někde v exteriéru. Každý plenér se vlastně zabývá jinou činností, jak malba, kresba, potom to sochání. A každý ročník byl prostě o něčem jiným, ale byl super. Dynamicky se v Jihlavě rozvíjí obor multimediální umělecká tvorba. Díky kvalitním přednášejícím s napojením na praxi se studentům dostává špičkového vzdělání. Multimediální umělecká tvorba na naší škole vlastně znamená pro studenty střední školy, že si mohou velmi unikátně sahnout na všechny obory, které se jinak učí na vyšších odborných školách, včetně animované tvorby, kterou tady vlastně vyučujeme v těchto prostorách. A je to pro ně víceméně náskok 4 let, protože si mohou vyzkoušet jak fotografii, audiovizi, grafický design a právě animovanou tvorbu nebo webdesign. Takže potom při třeba výběru vyšší formy školy, tak mají výhodu, že si ty obory vlastně ochutnají opravdu. Studenti pracují na moderních pracovištích. Tady můžete vidět třeba audiovizuální střižnu, která je založena na softwarech od firmy Adobe. Dále tu máme animační studio, které je vybaveno špičkovými fotoaparáty Nikon, softwary od kalifornské firmy Dragonframe. A jsme vlastně vyučujícími propojeni na přední grafická a animační studia v naší republice. Osobně musím říct, že jsem víc spokojená, než jsem čekala, jelikož právě už spoustu let se věnuju právě třeba audiovizi nebo fotografii, tak jsem neočekávala, že právě třeba až na takové úrovni se budeme animaci učit. Během prvních 2 let se středoškoláci vlastně učí základy klasické animované tvorby, což znamená kreslenou, ploškovou, poloreliéfní, potom pracujeme s plastelínou a hlavně máme tady velmi unikátně loutky. Tady vzadu studenti právě s nimi pracují, mají možnost pracovat s loutkami, které jsou na úrovni postav pro celovečerní filmy. Každý student je trošku jinak zaměřený, takže některý může více mít sklon k animaci, některý může mít více sklon k výtvarnému projevu, někdo umí psát scénáře a my se snažíme v nich ty talenty objevit, aby v tom našli nějaké naplnění. Další obor střední školy, grafický design, se věnuje úpravě tiskovin a nejen jich. Pod grafickým designem si člověk představí leccos. Grafický design nás pronásleduje na každém kroku. Studenti začínají vlastně jednoduchými kompozicemi písmovými, kde se naučí pracovat vlastně s písmem jako takovým. Potom se samozřejmě učí skloubit ten obraz a to písmo. A z toho se potom odvíjí ty merkantilní tiskoviny, neboli tady vizitky, dopisní papíry, všelijaké letáky a tak podobně. Milovníci tradičního rukodělného řemesla mohou rozvíjet svůj talent ponejvíce při klasické malbě či sochařství. Klasická umělecká tvorba se zabývá především těmito obory. Je to kresba, malba,
umělecká grafika, sochařství a přidružené modernější techniky, jako je konceptuální tvorba. Smyslem otevření tohoto oboru je, aby jsme podchytili talenty těch studentů, kteří mají zájem o klasický projev, čili ne pracovat především s počítači, ale pracovat rukama, štěcem, dlátem a podobně. Soukromá, nadstandardně vybavená škola se stovkou pedagogů z Prahy, Brna a Jihlavy nabízí vzdělání pro celkem 360 studentů ve dvou na sebe navazujících stupních. Již 15 let má totiž od ministerstva školství akreditaci i pro vyšší odbornou školu. Naše vyšší odborná škola grafická má tři zaměření. Je to grafická a fotografická tvorba, animovaná tvorba a audiovizuální tvorba. Studenti v tom prvním ročníku se seznámí se základy vlastně všech těch třech multimediálních zaměření a pak jdou do hloubky v tom daném, které si vybrali. To znamená, buď to příprava tiskovin, grafický design s fotografií nebo animovaná tvorba, jak v klasickém provedení, tak v digitálním 3Dčko. A pak samozřejmě audiovizuální tvorba, hraný film a různé experimentální podoby na pomezí animovaného filmu, hraného filmu. Studenti pravidelně svá nejlepší díla prezentují veřejnosti, a to ve vlastní galerii Jána Šmoka. Dále pak v aule, která slouží pro společenské akce i běžnou výuku. Zde v aule naší školy děláme různé projekce, promítání soutěžních filmů, produkce filmů, které vznikly v rámci vzdělávacího programu na střední škole i na vyšší odborné škole. Od České školní inspekce získali jihlavští již dvakrát po sobě ohodnocení za kvalitní vzdělávání, a to titul Nadprůměrná škola v kraji Vysočina. Absolventi střední a vyšší umělecké školy grafické jsou vítáni nejen v praxi, ale i při pokračování studia na mnoha typech vysokých škol. Naši absolventi po absolvování míří buď přímo do různých studií, do praxe, ale polovina studentů odchází na vysoké školy, které dál rozvíjí jejich uměleckou činnost, ale pochopitelně chodí i na neumělecké školy, pedagogické fakulty, filozofické fakulty, studium jazyků, dějin umění a podobně.